já vás vítám. Ze začátku bych vám chtěl poděkovat, že jste se dostali zrovna sem na tohle moje video a doufám, že se vám bude líbit. No, to je bylo všechno. Teď vám chci říct, o co tady půjde. Takže půjde o to, že si zahrajem prozatím jednu hru. Bude to hra česká a nebude to nic jiného než Mafie 1. Jo, krát. Sakra, sakra! A dobrý. Má skoro 60 koní a jede slušnej... Co to je? Má 4-stupňovou převodovku a posilovač brzd, prostě paráda. Taky jsem koukal, jak by se dal co fail toho. Otočit. S tímhle jsem taksikář, jo. Do toho se umím dostat. Ježišmarja, my tady vlastně musíme zastavit. Stop! Kurva. Hral jsem Need for Speed a to mi to teda... To mi teda šlo trochu líp, ale tohle mě teda sere pekelně. Pak je tady cosi takovýhleho, ale to vůbec nevím, na co to je, navíc mi to kurví ovládání, vypni to! Ty král, to mě poser! Ano, známí lidi v Mafii, který vám vždycky skočí pod kola. Hej, co to měl být? No, co můžete. To je na posrání tohle. Ježiši, teď jsem mu zase zabil já. Já to trochu zrychlím. Oho. Ouhuhu. Tak to nasere. To, co se stalo včera? Ne, řvi tak. Do toho se ještě nedostanu. No jo, tak pro teď jaký učí, ne? Tak dělej. Díky. A je to. No, použijem mu parku. Tak to ovšem. My jsme před nima, což je trochu fail. Kurva. Tak tohle ještě větší fail. Kam to jedou? Hej, tak to ne, kámo. Ne. Oni se vugli. To mi nechcem, sakra. Dobře, pojďte zpátky. Ne, dopředu, zpátky, dementi. Tyve, co to je za řidiče tohle? Kurva. Musím to pakovat misi. Ach jo, co já mám za magnet, že furt přitahuju, tak ty policajti. Ty vole, ne. Pak se o Franku. Jaj, tak tento vod dnes teda. Uhuhu, tak to je fail. Teda jako na mě kdyby mířil někdo s brokovnicí, tak nevím, jestli bych proti němu šel s páčidlem. Oj. Kurva! Ježi. No to si děláš, prdel. Lukasi, pomoc, kde seš? Kurva, když tě potřebuju. Do prdele. Omezováš do hajzlu. Ježiši, ne. Ne. To si dě. My to nevyjedem. To snad není pravda tohle. Proč tam dáme manuál, vidíš? Jej, co to je za debila tohle? Nějaký magor, jo, pirát silnic. Salvatore, otevři to auto. Salvatore, otevři to auto. Můžu to zkusit, pane. Do prdele. Já jsem nevzal ty dokumenty, musím se pro ně vrátit. No ty krávo. To si děláš, prdel. Klidu. A hovno skončil, jedem dál. Co je? Jak to? Ježíši Maria, co jsem udělal? Jsem jenom vystoupil, ne? Ježíš, mě na svoji tu bufečku, ty kokote. Tyhle uvnitř, kurva. Taky, že umím. Jenom on neumí. Spolda Mravoca se to asi nepůjde. Do prdele, co to mělo být? Spolda Mravoca se to asi nepůjde. No už to říkáš si po 50. Je... No,
Tak teď si to zabil, kámo. Takovej fail, ty vole. Ježiši. No, měl si s tím mě řídit. Dobrý, v klidu. Chcípni, ty vole, bábo, jedna hnusná plesnivá. Kolo ti upadlo, nevadí. Počkej, já ti přezu na zimní. Bude hned. Cože? Jak to? Ty vole. To. Jak to, že chcípnul, co ten kokot dělal, kam běžel? Jedu pod 60, jedu pod 60, hezky, jedu. Jaká nehoda? Jaká nehoda? Co to je nehoda? Co jsem zase udělal? Poté to není ono. Ne, dozadu, ne! Hej, kde se vzá ta popelnice, ty vole? Hajzla ani do kontejneru to neumí vyhodit. Prase jedno, znečišťuje ovzduší, ty vole. Zastav na to parkoviště. Kamhle ty kapci? Ježiš, Paulí, dělej, pojď. On tam stojí, ty vole, na co tam čekáš, na chleba? Dělej, pojď, ježišmarja. Ten Paulí, to je ale kokot. Ty vole, Paulí, co jsi měl z tělocviku, kurva. To jsi nemíš běhat. To je za krypa, ty vole. A on dostal řidičák, to mě posej. Ty vole, to fakt nechápu. Kej normální člověk přežije náraz, ty vole, kamionem. Přebij. Kurva, do prdele! Tak co to, ty vole, proč tam ten debil furt stojí? Na co čeká ten retard, ty vole? Ježišimaria, ty vole, na takový ta chyby hry, teďka fakt nemám čas. Hej, kam jdeš, ty debil, tam nenastoupíš. Ty vole, ty jsi tak neskutečný retard, to jsem nikdy fakt neviděl, ty vole. Kam si myslíš, že jdeš, ty vole? Není tak, ty vole, ty fakt mají. No, super, chodím. Kam jdeš, ty kreténe, tvoje, ty jsi fakt takový čurok neskutečný. Fakt, ty vole, ty jsi... Jedem, nezájem. Jenem! Ty vole, to není normální tohle. To není normální. Nechcípej, ty vole, nechcípej, opovaž se chcípnout. Jsem 5 metrů od toho jeho domu, ty vole. Opovaž se chcípnout. Cože? Takový klonovaný hlas? Kurva, co to je? Proč nestřílíš? Ježiši, vy jste tak neschopní retardi. To nevíte, kde se střílí nebo co? Ježiši. Ježišmarja, toto dopadne. Sam něco bude spravovat, ty jo. Přiznejte se, kdo sežral všechno jídlo, teď nás tady přetěžuje. Tak jestli si ji nevybere teďka, tak dám střicha, počkám, než si ji vybere. Ty jo, ty jsi takový kreten, morel, fuck. Ale? Ne. Ne, nejezdí na letiště. Ježiši. On fakt brzdí, ty vole. A ještě k tomu neumí řídit. Tyhle čtyř proudová silnice, tam jede jedno auto a on ho musí ten kretén trefit. LOL!
Co to do prdele zase je? Hej kámo! Může mi někdo vysvětlit, co se právě teď v předešlých 15 vteřinách stalo? Kdybych to zkusil znova? To nebyl dobrý nápad. A tamhle jsou. Tak jak se máte? Jak se vám daří v tomhle prostoru? No mě to zrovna slavý není. Furt! Ty vole! Kretén ty vole, kurva, do prdele, už. Skvělý, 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 skvělý. Na střeše mi stojí čurák, který má v ruce brokovnici. A já jedu po dvou. No, dopředu. Je! Jo, to zvládnem. Jo, nech mě být, jo, to zvládnem. Asi bysme měli jet autem, Tome. Právě, ty vole, drž hubu, kurva, Paulí. Mám nový boty a pěšky rozhodně nepůjdu. Tak jakože bys třeba vzal za tady tu kliku, která je tady vzadu a nastoupil bys do tady toho skurveného auta. Vy jste neskuteční retardi. Oba dva. Co je? Ale průchodný dveře. Co děláte, kluci, zkoušíte dveře, si jdou otvírat pořádně. No to se musí. No taky, aby se třeba nestalo, že až budete někoho honit a budete chtít otevřít dveře, aby se vám nezasekli, že jo? Paulí, o co se tady snažíš? Má jako bejt. Se snažíš chodit pozdě nebo co? Samé. Se k ním se chceš přidat nebo co? Ne, něco neskutečného toho. Umělá inteligence, no. Tak onem, kde seš, Paulí, už? Jo, tady. Kam jdeš, ty vole? Ne, nebudeš řídit, ty vole. Za prvý to neumíš a za druhý nastup, ty vole. Ježíši Maria. Nastup, ty demente. Dělej, ty vole, kam zase, proč tady obcházíš auto, ty vole? Je to normální tohle sto? Hovado, neskutečný retarde, debile, kreténe, no. Paulí, ty jsi pak na zabití. Ne, tak aby to nešlo. Paulí, vidíš tady tu kliku u těch dveří? Za to se vezme a nastoupí se do toho skurvenýho auta. Tak dobře, zkusíme to jinak. Zkusíme popojet a třeba na to ten tvůj minimozeček nějak zareaguje. Co myslíš? Nastoupíš už konečně? No hurá! OK, jedeme. Asi štěstím, ty vole, bochnu šampus. Paulí nastoupil, no to musí do novin, ty vole. Já jsem rád za to, že to není reálný život, protože to bych jsem pak musel opakovat tuhle misi, ale jakož už je skoro konec, tak... Cože? Já se toho auta ani nedotk, ty vole. No nevadí, jak si dáme honíčku. Ježišmarja. To bude to nějak hupem, hoši. Yeah. Do prdele. To se trošku nepovedlo. To mělo být, ty vole. Policii, to řve jak nějaké. Ale, co tady ten kreten zase dělá, ty vole? Ježiši Maria. Ježiš. Já se vás lekám, ty vole, vždycky těma dveřma schovaný. Ty já mám snad mě zastřelili dveře? Nějaká si moc nudíme. Dementní taxík. Mám houšky. Ježišmarja. Já schválně vrátím záběr.
A já jsem si fakt myslel, že když jsem se díval, tak přesně tady v té zatáčce, jak jsme teďka byli, tak tam jeli policajti. Takže už máme 3:15. A já za 5 hodin stávám. Jedu do té skurvený školy. Tam se nechám skurveně vyzkoušet z matiky, dostanu 5 a dostanu 4 na vysvědčení. A budu dělat vůbec, protože budu muset dělat přijímačky. Ne, nekousat, ne! Ne, už stačí vnitří ten dement. Ty krávo, tak ten mě narval. No dobře, brokovnici. Nastražit brokovnici! Ty vole, tady to nabíhání nesnáším, za prvý je to buznovský a... Ne, granát, jak jsem na ní mohl... Zapomenout? Tyhle, co to je za kripla? Co to je za buzeranta tohlensto? Ale frére, mám tady přesně kuku pro tebe. Dámy a pánové, vítejte. Přišli jste sem, bych vás zabil. A kde jsem? Tady šuje ta krve, ty vole. On je nějaký úplně nová krvní to, ty vole. Je! To si děláte prdel, ne? Já jedu závodem, mě budete pokutovat za rychlost. Tak to je moc, to teda ne, hele. No, proč ten kamion nejezdí rychlejc? Ty vole! Tak to bylo těsný! Ty vole, kde to je? Kde to je auto? Kde je to auto? Kde je to auto? Ty vole, kde to je? Kde? Neříkal jsem to? No ty vole, to je kreté, on se ještě nechá přejet. Ale chlape, pak jste klidně... Ty vole, to je kretén, on se nechá přejet i po druhý. No jestli se, ty vole, ty seš kretén, ty seš fakt nehorázný čurák, ty vole. Tak je to fakt bouchne, vole. Vidíte, v tom závěrečném poděkování jsem zapomněl zmínit mou matku, která mi celou dobu tak pečlivě, ty vole, co to je. Jo, a co jsem tady nechal já? Která mi tady tak pečlivě celou dobu krmila, abych vám tady nechci. Chceme najet takhle, ne takhle zhuleně. Ty vole, to mi co si zase chlastal, nebo kouřil, nebo já nevím, ty vole. To byla chyba. Ty vole, to je kráva skurvená. Píča, víte. Teď mi z něho vysál. Ty kráso. Ty vole, to bylo těsný jak prase. To bylo fakticky těsný jak prase. To vám teda povím. To jsem trošku nevyhnal. Jo jasně, ty vole, polovina jich u... No, už ne polovina. Všichni uhněte do cesty, ty vole. Já bych se nechal vyvstvíjí. Ježiši, co to bylo, ty vole? Co mě to zase vyneslo? To jsem jako jedinou fakt nemohl najít. Ty vole, no a co je tohle z toho? Co to je? Co to je? Jak se mi to stalo? To se mi tady otíráš o to auto. Slyšeli jste to? Jsou nerozbitý až na ten pitomej hot rod, že jo? No jasně, ten má ty debilní skla rozbitý. A jak jsou to nepoškozený auto, že jo, všechno. Víte, myslím, že důležitý je udržet ve věcech nějakou rovnováhu, nějakou míru. Jo, rovnováhu, to je... Lepší, to je to správný slovo. Protože ten, kdo chce příliš moc, může ztratit úplně všechno. A kdo chce za svůj život moc málo, nemusí dostat vůbec nic. Oh, no.